Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. Já se jmenuji MC a dneska jsem si pro vás připravil další video z mistrovství světa 2017, které se hraje v Německu a ve Francii. A dneska to bude zápas Česko-Norsko. Tak jdeme na to. Tento zápas se hrál jako vždy na Accor Hotels aréně. Celých 60 minut byla hra vyrovnaná, hrálo se u mantinelu a ve středním pásmu a tak muselo přijít prodloužení. Po 2 minutách hry přišla krásná kombinace Pastrňáka a Kováře a od jeho čeple se dostal Kotouč za brankovou čáru. Konečné skóre je 1-0 pro Čechy. A toto by bylo pro dnešní video úplně všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, dejte like, odběr, komentář a moje videa sdílejte. Já se budu těšit u dalšího videa, které vyjde zítra a ahoj!